Čau, vás vítám zpátky u Mafie, dneska budeme pokračovat tam, kde jsme skončili a teďkonc musíme doprovodit paní domů a splnit tuto misi, takže odpauzuju a pokračujeme tam, kde jsme skončili. No jo. Tak. A přestaň řešit, co si o tom bude myslet. Dobře. O tom nejde, Tome. Někdy se ke mně chová jako k dítěti. Proč chodím rychleji? Jo, chápu. Má o tebe starost. Dobrý, nechodím. Různý věci. To jsme zažili všichni. Měli bychom si promluvit o tom kradení jídla. Hele, cože? Já to vařím, takže i rozhoduju, kam sní. Za to ti Pauline poděkuje. V tom případě si zítra může konečně nachystat snídaní sám. Dobře. A jsme tu? Můžeš zaklepat. Dobře. Mám jenom dvě ruce. Jo, my odnáším ještě jídlo. Tak. Je někdo doma? Nebo ne? Haló? Saro, to je pro mě. Dobrý den, paní. Jo, jen toho není tolik, co posledně. To stačí, pro nonu si hotový anděl. Don Výborný. Nemá rád, když se jídlem plítvá. A tohle? To musí být Tommy. Sara nám o tobě všechno řekla. Neříkej. Jsi slavný závodník, Tome. Mluví o tobě všichni. Výborně. Jo, to má pravdu. Mluví. Už si tam okay, to bylo, mega divný ticho. Uvidíme se v kosta. Tak dobře. To bylo hodně divný ticho. Dobrou. Buona notte, Tommy. Buona. Tvůj andílek Sára přinesl další jídlo. Tak, jdeme dál. Přemýšlím, kde začnou ty problémy. Je to od tebe hezky. No, jo. Tady v sousedství hladoví spousta lidí. To jo. Ty, týpek hraje na harmoníku. Teda no. Na flétu. Ne, nevím, to ale aspoň je pěkný večer na procházku. Neřešte to. Nenech se kvůli mě zabít, Tome. Pardon. Zkusím se tomu vyhnout. To je celý? Trávíš tolik času s takovým Don Juanem, jako je Sam Trapani, a zmůžeš se na pěkný večer na procházku? Ano. Vždyť je, ne? Jo, to asi je. Je pěkný večer. Koupi kytku. Květiny pro dámu, signore? Ano. Ne, to je dobrý. Tak ne. To ani nedostanu kytku? Až se mnou budeš na skutečný rande, nejenom jako doprovod pro Luigiho, tak potom dostaneš kytku. To klidně může být, pokud mi tatík někoho z vás nezakáže. Dobře. Myslím, že to stejně ví. Luigi? Ne. Ti chlapi mě tu otravujou už týdny. Ale nic jsem ti neříkala, protože vím, jaký jsi. Ale jednou to zmíním tátovi a najednou mi jako rytíře v zářivým brnění přivede tebe. Hmm? Takže jo, ví. Hmm. Což znamená, že se mnou žádný problém nemá. Kdyby měl, dlouho bys nevydržel. Dobře vím, co potkalo ostatní, co se mnou chodili. Pomáhala jsem je uklidit. Jo. Aha, takže teď jsme... Snažím se ti jenom chránit, Tommy Angelo. Celou tu dobu. Co kdybychom si zítra někam vyrazili, třeba do bijáku? Co ty na to? Dostaneš kytku. To by bylo fajn. No, čau, kotě. Snad nám nechceš dát košem. Táni! Jen se nerozčiluj, krasavice. Ten tvůj se klidně může koukat, co ty na to? Chcete mít nějaký problémy? Problémy začaly, když si nám chtěl sebrat holku, šéfíku. Jestli si nedáte pozor, skončíte ve futrálu, blbečce. Zatím ještě můžete zmizet. Nic takovýho. Dobře víme, pro koho děláš. Salieri kdysi možná bejval někdo, ale teď už je dávno odepsaný. Je otázkou času, kdy ho Morello pošle na věčnost. Na tohle Salieriho. Ani nikoho jinýho. Nepotřebuji. Slyšíte ho? Tak ukaž, co v tobě je, sráči. A tak, pojď. Seneseš, kotě. Odpal! Čím se fajtí? Ty jsi pěkná. To nejde? Kamo? Mně to nejde, já nevím, čím se fajtí. Počkej, já se musím podívat, protože levým tlačítkem u myše to nejde. Když jsem přišel skoro o všechny životy, ale nevadí. Vždyť jsem uhnul!
Tak, a další. Dobrý. Aka, pojď, ještě jeden. Tak, a čus. Hotovo. Jsem zapomněl, že se mlátí kvéčkem. Vše? Tak, ještě jeden. Bum, hotovo. Dobrý. Ještě někdo? What the fuck? Bych jinak umřel. Dobrý, je to doma. Pojď. Tak, hotovo. Tommy! Teď je řada na mě. Mhm. Doufám, že jsi lepší než kámoši. Super. To je strašně divný tím kvéčkem. Pojď. Au! Umři už. No tak ale dost. Kamo, kolik toho vydrží? Strašně moc. No tak ale dost. Dobrý, je dole. Tak jsem se ukázal, ty šmejde. Výborně, dej mu. Tak, pořádku. Pohodit, chci baseballovou, tak, a jdem na ní. Slušná pravačka, to se musí nechat. Krvácíš. Pojď ke mně. Podívám se ti na to. Tak co tam stojíš? Půjdeš dál nebo co? Říkal jsem si, kdy mě pozveš. Na to zapomeň, kovboji, jen tě dám dokupy, to je celý. Sedni si na gauč a vytáhni si rukáv. Skočím pro šití. Není to tak hrozný. Chceš něco na bolest? Ne, v pohodě. Nemusíš předstírat. Co? Vidím, že to kurva bolí, Tome. Jestli ne, nech si to secvaknout od Paulího. Co tam máš? Pozornost od Dona. Dej si další. Tak jo. Teď musíš zatnout zuby. Jo, to zvládnu. Výborně. Protože nepotřebuju, aby si ta babka odvedle zase stěžovala správci na krava. Hlavně, ať to moc netrvá, jo? Až to bude, tak to bude. Čím odbitější stech, tím hnusnější jizva. Fakt, jo? Už jsi sešívala hodně chlapů? Jenom tátu. Máma po Luigim občas vystartovala. Talířům se naučil docela uskakovat, takže jednou do ní narvala pletací jehlici. Skrz ruku. Proč to? Protože to byla žárlivá ožralka. Tak, umím to i líp, ale držet to bude. Když už nic jinýho, ta jizva mi tě bude připomínat. A zůstaneš tady. Nenechám tě takhle nachcanýho bloumat po okolí. Obzvlášť, když tě tam ti grázlové teď hledají. Oh. Jo, tak fajn. Máš nějakou deku nebo něco? Ne. A topení neběží. To bude stačit. A
Tak, máme další hotovou kapitolu, jdeme na další. Co nás čeká dál? Radši si zvykej. Tak jo. Tak to by nešlo. Sara je v pořádku, šéfe. Postaral jsem se. Když tady začala pracovat, ještě ani neviděla přes bar. Nikdy jsem dceru neměl, Tome. Pro Luigiho holčičku bych udělal vše. To já taky. My všichni. Přesně tak, šéfe. Pro Luigiho a Saru cokoliv. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Vlastnoručným rozstřílim prdel na sračky. Máme lidem zajišťovat ochranu. Ale kdo nám bude za ní platit, když neochráníme ani vlastní lidi, co se vrací domů z práce? Tak co s tím uděláme? Chci, abyste jim dali ponaučení. Zlomte jim každou kost v těle. Pošlete je na kryplkáru. Rozmlete jim ksechty tak, že se na ně vlastní matka bude bát podívat. Víme, kde se zažívají? Přítel u policie říká začít v čínské čtvrti. V tom případě zkusíme velkýho bifa. Tome, zajdi za vinným pro nějakou výbavičku a sejdeme se u bifa. Jo, tak fajn. Nechte ty krásle ležet na ulici. Chci, aby všichni věděli, že v naší čtvrti žádné vzteklé čokly nestrpím. Jak si přejete, šéfe? Tak jdeme pro zbraně. Ty smrdi tady ještě klidně můžou být. Já to obhlídnu. Vy zajděte za bifem a vykopejte. Šťastný lov. Počkej, jdeme za vinným ještě. Tak fajn, zajdi za vinným a sejdeme se v čínský čtvrti. Dobře. Jasný. Rozmlátíme jim držky. Tak jo. Pořádně jim dáme co pro to. Tak počkej. Jdeme si pro nějaký pušky? No máme déšť. Poprvé vidím déšť v téhle hře. Not bad. Má to pěkně. Akorát to vypadá prakticky stejně, jenom prostě si prší. Tak hele, co nám dá pan Vinný? Hej, jdeš si pro nějaký bouchačky? Ne, už něco mám. S Paulím jdeme skrotit nějaký grázly, co nám lezou na území. Nechci to vytahovat, chcát před vlastním prahem. Takže jenom něco, čím jim rozbijeme držky. Sam byl prohrábnout skládek nějakýho chlapa. Prej podepsaný samotným Babem Rootem. Leda hovno, ale držky rozbijou. Ti grázlové nestihnou ani ceknout. To rozhodně. Díky, Vinny. Jo, trošku se tam na chvilku vyply titulky, nevím proč, ale máme dvě baseballečky. Tak jo? A setkej se s Paulím v čínské čtvrti. Tak jedem. Můžu si vzít tohle? Yes. A jedem. Tak jo? Je, dobře to klouže, tyjo, v dešti. Dobře to klouže. Tak. Pardon. Tak a jdeme do čínský čtvrti, ta je jak daleko, se jenom podívám, přímo před náma, super. Jsem zdravý, jak bude vypadat ta čínská čtvrti, by mohlo být hezký, hlavně v noci to bude hezký. Ale uvidíme. Ale v tom dešti se ty auta fakt ovládá jinak, to je super, to se mi líbí. Za náma přímo policie, tak jsem rád, že jsem zapnul omezovač, ale za chviličku jsme tam. Tuhle misi si vůbec nepamatuju. Já se pak těším docela na hotel, ale to bude podle mě těžký jako hovado. Ale na ten se těším, ale ten bude těžký strašně. Jestli se teda nějak jako třeba nezměnil, jestli se hodně změnil, tak asi bude jednodušší, ale uvidíme. Tak. A jsme v čínské čtvrti. Vypadá to tady hezky. Tak. Jo, už si to pamatuju asi tu misi. Už si asi vybavuju, o co jde. Tak a máme sraz tady. Já to tady zaparkuju. Tak a jdeme dovnitř. Dobrý den, kluci. Jsem tady. Dost. Jsem prochcanej na kost. Tomu rozumím. O, to vypadá hezky. Díry nikdy nepochopil. Nebo bejt je zamilovaný. RTX on. Ne, hovno, nakazil se žlutou zimnicí, jak jsme tenkrát vybrali to šangajský péčko. Podle mě je fajn. Tome, jak jde voženskou, tvrdne ti péro a měkne mozek. Čajný stuxídu. Tak. Dobře to obrazil. Biff's Pawn Shop, jsme tu. Nazdar, ty tlustej bastarde, jak Brýden. Se vede? Čvrtmál, Lucín, vytáhl odej čín.
Chtěl nejsem sen svojeho gecím, páj se čulej. Krasavice, rád tě vidím. Pošli pryč, Bife. Máme práci. Běž nahoru, prosím. Můjom je fajcaj. Takže, o co jde? Potřebujeme informaci. Pan Šašku nám dělá trable. Zkoušeli něco na Luigiho dceru. Grázlů je kolem spousta. Máte ještě něco? Jeden z nich je chytrák, Billy. Má za kámoše upjatýho blbečka a tupou plešku. Jo, tak ty znám. Vyvakujou ve starý čerpací stanici o jeden blok dál. Čas od času otočej nějaký zboží. Druhořady kšefty. Proto jsem věděl, že musíme za tebou, Bife. Druhořady, to je tvoje. Vylezte zadem přes ulici. Určitě je tam najdete. Díky. Tak jdem po nich. Zas někdy. Hele, Pauli, co ty prachy? Lídek, jenom čekám na Cápka, co to má dovést. Bude to příští týden, jen vydrž. Výborně, dobře, Pauli. Časák. Tak, jdem další. Tak jsou tu? Támhle jsou asi vzadu, ne? Nebo ne? No co tam šlo? Ty máš s Bifem nějaký kšefty? Jeden známej sem vozí obleky. Takový fajnový, mexický. Dobře. Ty táš obleky z Mexika? Ne, blbče, ty jsou otočený ze skládku v centru. Ale ten krejčí je z Mexika. Aha. Aspoň původně, teď žije v Holbrooku. A ví o tom Don? Jo, jo, dostane podíl. Ale nech si to pro sebe. Nic jsem neslyšel. Poznáš ty grázly, až je uvidíš? Jasně. Ale i kdyby ne, stačí prostě najít v čínský čtvrti chlapy, co vypadají úplně jako my. Tak jo. Tak jsme tu. Big... Co to je? Big Brcak Tobacco. Jsme tu. Tuhle mi si vůbec nepamatuju. Já tam vlezu a začnu je mlátit. Ty to sami. Žádný střílení. Dobře. Tohle si určitě vymýšlel dlouho. Ne, ten plán používám často. Myslím, že to musím... Jo, tahle tady vypadá strašně dobře v tom stínu. Hustý. Je tady nějaká simulace RTX, co jsem koukal, nemá to přímo podporu RTX, ale je tu nějaká simulace, která jakoby funguje i na ne-RTX kartách. Takže nemusíte mít RTX, abyste si to prostě užili v téhle grafice. Tak, jsme tu. Vykopnou dveře. Měla tu nejkrásnější prdelku, co jsem kdy viděl. Hej, hej. Billy, to je ten šmejc noci. Padáme. Tak dej mu co pro to. Pořádně, pořádně. Tak a dostaneš. Čus další, bum, bum. Tak pojď, au. Dej mu a dej mu. Tak, hotovo, dobrý. Pořádně na ksicht. Tak. Kdo je dál? Se snažím, ale mě to neběhá rychlejš. To nejde rychlejš. O sakra. Střílení. A sakra. Dobře. Já na sever, ty na jich. Já půjdu nahoru, ty tamhle ty. Dobrý, dobrý. Hlava. What the fuck? Tak to je úplně jiný level. Kde jsou? Bumbác. Pořádně to zničím. Dobrý, je mrtvej. Kde je další? Dovnitř? OK. Počkej, sebrat? Co tady bylo? Sebrat, sebrat. Mám pušku! Ne, nepřebíj! Aha. Dobrý, dobrý. On uhořel. Zvednout tělo nechci, nějaký ammo by to chtělo. Tak jsem mu dal pěknou hlavičku. Počkej, já chci životy, tak, chci doplníme. Tady mám plno. Pardon. Tak.
Pardon, vypadla mi kamera, nevím proč. Už to jede. Tak, počkej. Tak. Dobrý, dobrý. Kde? Bum, hlava. Tak. Dožeň Billyho. Au. Kurva. Děkuju. Mám jeden náboj. Kde? Musíme k autu, Tome! Zmizí! A honíčka, pojď, let's go. Jenem. Musím dělej, nesmíme je ztratit. Můžu jaký střílet? Jo, můžu, dobrý, je to v pohodě. Akorát nemám nekonečná náboj už. Sakra, v tom dešti se to úplně blbě ovládá. Znova, doufám, že nebudu opakovat, tyhle. To se strašně blbě ovládá. Strašně klouže. Ale jdu, dobrý. A neřeším limit teď. Dávej pozor, Tome. Já vím. Silnice jako řeka. Neboj, mám to pod kontrolou. No nemám. Tady týpeček trošku zabočil. Tady to vemu tudy. Tak. Dobrý, jedu. Dobrý, jsem blízko. Je to v pohodě. To dáme. Už jsi viděl, že mi se někdo pochcál strachy takhle rychle? Když se dobře podíváš, uvidíš, jak jim ty chcánky tečou z káry. Mě taky. Tak, pojďte, kluci, pojďte, jdem za váma vás zbít. Ne? Jo, ono to jde rozbít. Dělej, nesmíme je nechat. Já vím! Nenecháme, akorát to nejde. Já neumím řídit. Já vím, že bych se měl naučit řídit, ale já to neumím. Ježiši! Nesmíme je nechat ujet! Ne, opakuj to. Já se hrozně snažím. Dobrý. Jsem blíž. Tyba, dobře jsem to vzal. Mají posily! Ještě budou litovat, že se na Sáru vůbec podívali. Kámo, to není možné. Musím to mít! Prostě ty vole, vždycky jsem blízko a do něčeho napálím, to prostě není možné, znova. Já tu hru hrozně krát failnu. Snad si nemyslej, že nám ujedou. Ani náhodou. Ještě neviděli za volantem. Neviděli, neví kdo jsem. Oni nabourali. Ten pitomej šmejt si to zařídil sám. No tak tohle my se už nerozchoděj. Tak. Oddělej ho, Tome. Ne, počkej. Prosím. Já nechci umřít. Kurva, Tome. Těch bestií ti nemůže být líto. Taková svině tě oddělá, když jí dá šanci. Musíš to zmáčknout. Jsem na suchu. Ale tenhle to má za sebou. Pane Bože, Tome. Už se prober. Copak si nepamatuješ, co chtěli provést Sáře? Jo. Jen jsme... Hele. Radši vezmem roha, než se to ukážou chlupaty. Hm.
Tak, máme za sebou Radši si zvykej a jdeme na další kapitolu ještě. Dáme asi 3, uvidíme, jak to bude časově vycházet, nevím jaká je teď. Jestli bude nějaká dlouhá, ký asi nedoděláme, ale uvidíme, uvidíme. Yes, sakra. To je ona. Čistá postupka. Takový život si nemůžu dovolit. Jenom náhoda. Však to zase vyhraješ zpátky. Přidáte se, šéfe? Je tu jistá záležitost, Paulí. Máme malé rhoši. Tohle nám poslal jeden z našich společníků u koronera. Ten mrtvý je Gilotti. Poznává ho někdo? Jasně. Jeden z grázlů, co jsme vyhnali z naší čtvrti. A víte, proč má v zátylku kulku? Jo, odpráskli jsme ho. Policajti by nám měli děkovat za laskavost. Byl to násilník, šéfe. Jo, ale taky to byl sen radního. A víte, jak politika poslat do náruče Morelovi, odkráglovat mu někoho z rodiny? Bože. To není celé. Nechali jste v tom vraku ještě někoho? Jo, ale ten byl mrtvej už předtím. Nechcete nám tvrdit, že to byl syn prezidenta? Dvě do hlavy, Paulí. Když už něco děláš, dělej to pořádně. On přežil? Ano. Týden ležel u svaté Marie, ale dostal se z toho. Poznal by někoho z vás? To nevím. Možná. Dobře. Tak tímhle zabijeme dvě mouchy jednou ranou. Gilotti má dnes pohřeb u svatého Michala. Same. Ty tam zajdeš. Sedneš si dozadu a zkusíš toho klikaře zmrčit. Jak ho poznám? Jako chlapa vytaženýho z bouranýho vraku. Má zlomenou ruku, tak koukej po závěsu. Jestli to má sám napravit, bude třeba krapet rozptýlit pozornost. To posíláte to mi ho smočit? To je bordel. Pánský klub, kousek od svatého Michala. Don tam za poslední roky investoval spoustu peněz. To já se samem taky. Navzdory tomu se teď majitel rozhodl pokračovat ve spolupráci s panem Morelem. Takže mu mám připomenout jeho závazky? Ano. A vyhodit to do povětří. Cože? Jestli nám chce Morelo krást kšefty, tak mu zbudou jen krátery. Podívej, Tome. Paulího se samem tam poslat nemůžeme. Už je všichni znají. Nedostali by se ani ke dveřím, ale ty tam můžeš nakráčet. Tak fajn. A co s tím vedoucím? Máš ho, najdeš Sejmiho. Když to některá z těch kurev uvidí, bude to pro ní jako varování, až bude skrkudit do jeho pracovny v horním patře. Pober všechny papíry a peníze, co tam najdeš, a rozmístí výbušniny. Vincenzo ti dá, co budeš potřebovat. A bude ten výbuch stačit, aby mi zajistil krytí? Ano, ale jdi na to chytře. Nesmíš se přitom nechat odhalit. Tome, a ještě jedna věc. Jedna z těch holek donáší Morelovi o našich operacích. Než to tam odpálíš, musíš se postarat i o ní. Chceš potom jim, aby zabil holku? No tak, Franku. Hold to zrovna vyšlo na tom. Ale musíme chránit rodinu. Jmenuje se Michel. Obvykle pracuje v horních pokojích. Ve složce máš její fotku. Je vám všechno jasné? Já. Tome? Jasný, šéfe. Pohněte s tím. To je ona ta mise, to je ona, tak tady umřem, kámo, strašně krát, beze srandy. Tady jsem měl problém v originále. Třeba to je udělaný jednodušší, uvidíme. Zajdi za vinným, tady. Předpokládám, že tomu možná bude trošku pozměněný, tahle mise. Ale prakticky jako výkon je stejný, co budeme dělat. Prej scháníš něco, co dělá velký rány. Dej mi to. Ečko. Tak. TNT. Ik. Poplácej ty holky za strejdu vina, jo? Dobře. Dneska to nevíde viny. Musíme si promluvit. Nastup. Tak, a jdem. Nastoupit? A jdem. Ještě nikam nejezdi. Chci okay. Ti něco říct. Dobře. Jde o tu holku. Michel? Jo. Nemusíš ji hned oddělat. Stačí ji nechat zmizet. Ty ji znáš? Jo. Dobře. Párkrát jsem s ní byl. Je to hodná buchta. Jen asi nemoc bystrá. Ale nezaslouží si skapat jen kvůli tomu, že poslouchá, když tlachám.
Myslíš, že odejde z města? Když pochopí, jak jinak by dopadla. Jo, určitě. Tady máš kilo. Dej jí to. Dobře. Ať se odsud má jak dostat. Dobře, Same. Uvidím, co se dá dělat. Víc nežádám. Můžeme. Tak jo, jedem. Dobře. Počkej, limit. Tak a jdem. No tak tahle mise bude zajímavá. Víš, jo. To je ta holka z okruhu, že jo? Tome, tohle je naposled, kdy někdo z nás zmiňuje. Naposled. Řekl jsem ti, co jsem potřeboval. Tím to končí. Dobře. Tebe ta hra je fakt hezká graficky. Jako zatím mě to baví, nevím, jestli to baví vás, ale co jsem koukal na komentáře, tak vás to baví, takže... V hotelu zachovej chladnou hlavu. Dobře. Najdi cíl a nechovej se podezřele. Ten chlap si myslí, že je nedotknutelný, takže nejspíš můžeš nakráčet rovnou k němu. Okay. Měl bych vidět ještě něco? Ne, co to jen se s tím nezdržuji. Giloty umřel mladej, takže toho o něm moc povídat nebudou. Až ta bomba spustí, já udělám svoje. Jasný. Tak ta mise možná bude probíhat jinak, ne jako v originále, možná, uvidíme. Já jsem to fakt nehrál, neviděl jsem z toho nic. Ty něco posereš a jdeš si do bordelu a já zatím jdu na pohřeb dodělávat tvou práci. Vidíš v tom nějakou spravedlnost? Vidím v tom práci, co musím odvést. Ty seš ale profík. Hlavně to ale tentokrát doveď do konce, dobře, jo? Dobře. Pak budem zdrhat po střechách, to bude super. V kostele jsem nebyl, ani nepamatuju. Zpívaj tam nejspíš furt to samý. Posledně to tak bylo. Furt to samý, co jsem slýchal jako dítě. To jde pomalu. Jak je to daleko vůbec? Hraj si přede mnou na pánbičkáře. Mluvím o pohřbech, Tome. Je to furt dokola. Mám pocit, že lidi nedělají nic jiného, než střílej po lidech z naší rodiny. Došlo to do stavu, kdy těch pohřbů bylo tolik, že jsem prostě chodit přestal. Je to strašná nuda. To trošku zjistí. To je škoda, protože boháku to jak na funu schodíš furt. Skvělej fort, Tome. Sakra, policaj. Měl by si ho zapsat. Díky. Zapíšu to. Dobrý, projel jsem. Prosím, ať ten policajt nejde za mnou, ať to můžu rozjet. A teď svatby. Svatby taková nuda nejsou. Na nějakou bych klidně zašel. Pracuješ na tom? No, tak asi jo. Výborně, protože s Paulím to jsem to už vzdal. Ten by u sebe buchtu neudržel, ani kdyby vykoupal v lepidle. Ale však si někoho najde. Tome, jestli to s ním vzdala i jeho vlastní matka, tak ty můžeš taky. Tak zpomalíme, policajt. Dobrý. Pane policajt, nejezděte teď. Sakra, on jde přede mě. Já do vás nechci nabourat. Děkuju. Neřvi. Tak. Dobrý, jsme dál, už tam budem. To tady rozjedem, ten policajt určitě nejde za mnou. Dobrý. Jsme tu? Ale v originále jsem do toho tak kostela šel taky. Vyřídím rodinu. V originále jsem do toho kostela šel taky, že jo? Ty taky. To bude zajímavý. A já jedu teda jinam. OK, taky je to pozměněný. Ale nejsem, jako, nejsem si 100% jistý, ale je to pozměněný. Já si pamatuju, že jsem ten kostel vystřeloval taky. A nebo to je dál až? Teď nevím, to je jedno. Tak jo, a já jdu sem. Tak, jsme tu. Dobrý, jdeme dovnitř. Tak, co se děje tady? Haló. Chovej se tam slušně, jasný? Čau, krasavče. Stavil ses na drink? Pro holku nebo pro obojí? Pro holku. A taky mám nějaký jednání s ředitelem. Holku můžu zařídit. Pojď. Najdi si nějakou, která se ti líbí a pak se běžte seznámit nahoru. Není kam spěchat. Napij se, uvolni se a udělej si pomoci. Najdi Michelle, najdi ředitele. Tak já nejdřív najdu tu Michelle asi. Chceš si trochu užít? Tak pojď za mnou, zlato. Je to trošku pozměněný, ale ve výsledku to vypadá jako stejně, ale je to hustý. To je cool, tuhle mi si pamatuju furt. Říkal v horních patrách, takže možná úplně nahoře? Tady? Možná? Já jako nechci úplně ty dveře... Co je to? Goreloeno... Michelle, room 208. OK, tak máme Michelle aspoň. 2010... Co to je? 209... 208. Vypadni! Ta
Ty jsi Michel? Co je ti potom? Chodí k tobě chlapík jménem Sam? Možná, takových Samů je spousta. Toho znáš, dělá pro Dona Salieriho. Třeba ho taky sem tam někdy necháš tlachat o našich kšeftek a Don Morello ti třeba nabídnul prachy za informace. Ne, Sam mi věří, nikomu nic neříkám, to on ví. Jenže kvůli tomu, že někdo nedokáže držet hubu, ztrácí Don spoustu peněz. Jenom jsem krafala s Morellovýma holkama. Vůbec nic v tom nebylo. Řekni mu, že mě to mrzí. Řekni Donovi, že už nikdy nic necetnu. Já vím. Mrzí mě to. Fakt mě to mrzí. Takže máš strach? Výborně. Nikdy nezapomeň, jaký to je pocit mít takhle nahnáno. Vědět, že tě od hrobu dělí jediný cuknutí. Protože jestli se v tomhle městě ještě někdy objevíš, koupíš dvě do hlavy. Rozumíme si? Máš štěstí, že je Sam takový dobrá. Obleč se a strač se. Tady to vyletí do povětří. Děkuju. Jen se tu neukazuj a jsme si kvít. Dobrý, tak tahle mise proběhla jinak než v originále a teď najít ředitele. Což já vůbec nevím, kde je. Co je tady? Počkej, tady je nějaký otazník. Michel. Nevím, co tady. Akorát teď přemýšlím, kde je ten ředitel, ale si to vůbec nepamatuju. Nesedí někde dole u těch stolečků? Zabij ředitele v salonku. A? Tak je v salonku. Dobrý. Ty salonky jsou... Já mám pocit, že byl dole vždycky. No ale já ho vystřelím a čus a ryb. Kámo, já tady umřu v téhle misi. Ale zkusíme to třeba ne. Uvidíme, snad nebudu mít nějaký zásek, ty vole. Tak, jsme dole. Pan ředitel je tamhle vzadu. A tady pak někde byly ty... Jo, tak tady to je změněný. Dobré odpoledne, pane. Dobrý den. Dáte si během vybírání něco k pití? Jestli si vyberete, můžete dámu rovnou oslovit. Nechť je přátelství mezi hotelem Corleone a rodinou Morello. A sypte to do něj! Dovolíte někdo policajty! Já nevím, kde jsou. To se možná dojebal teď. Dobrý, ryb. Tak to jsem hrozně dojebal. Počkej, já žiju? Aha, tak ne. Zemřel jsi, děkuju. To jsem si vůbec nevšiml. Tak počkej, tohle musím udělat trošku jinak. Ty zbrokovníci jsou nejhorší, ty byly stejný i v originále. Prostě dvě rány a ležíš. Aha. Tak ono se to sejvlo trošku jinak. Počkej. A dost? Ne, to je on. Dobrý, je mrtvej, je mrtvej. Můžu tudy? Jo. To ať mě ten chlap nechá. Umři. Tak. Tak ta mise probíhá jinak. Počkej, co to bylo? Prohodit, nechci. Kde? Jsou klíčné, nebo ne? Michel Room 28 All Day, John, Mary, Betty, Helen, Needs Cleanup. Morello's Party. Jo, tak tady nikde, ale není kde týpek. My jsou nahoře. Je, amle. To si přepne.
Oj. Kurva. Prý hlava? Je tam ten týpek. Kurva. Jo, trfil jsem ho asi. Hlava? Co tam ten? Jo, ten dá jaký po mně. Dobrý. What the fuck? On střílí furt, když dostane hit. Kámo. Prosím, ať tam byl nějaký checkpoint, a to nechci dělat znova. Tady není, že si můžu sám savenout. Což prostě je na hovno. Bych si mohl hrát sám, já se podívám, možná to tam je. Ale myslím si, že není. Super. Dobrý. Dobrý. Tak co to je za save tohle? Kámo. Sorry, já to nechci opakovat šestkrát. Fakt nechci, prosím. Je tady někde heal? Moje co? Počkej, já se jdu podívat, jestli náhodou fakt to nejde, že si to sám savenu. Protože tohle je hrozně na hovno. Já si chci prostě manuálně uložit. Nejde to, že jo? Řízení, schopnost, pohyb hráče, to je všechno. Takže nejde manuálně saveovat, nevadí, nedá se nic dělat. Jestli umřu ještě jednou, tak si to dávám na easy. Já se nechci zaseknout. Ale Karno! Good. Amo, hezky. Tak pojď. Typek byl změněný? To byl jiný model? Pustý. Vím, kde jsem umřel. To je hlavní. Teď to možná půjde líp, protože se... Je přímo tam! Ano, ano, jsem tu. Říkám, že jsou všude, prosím. No, dostaň hlavu, tak. Kde? Tak, čus. Je tam nahoře? Ne. Oh! Tak kde jsou další? No, fakt nepotřebuji klíč? Asi prostě možná vykopnu dveře? Tady je něco ještě. A, časáček. Dobrý, tak to je asi všechno, tak teď můžu jít... Kudy můžu prolézt ven? Asi tudy? Já chci kontrolní bod. Oh, fuck me. Tak. Nábojů mám hodně, jak je to dobrý. Ty krávo, to byl jíbl. Jíbl. Či někdo? Oh, dobrý, jíbl. Tak, jen to tady všechno pozbíráme. Dobrý, dobrý, tak jdem vejš. A kurva. Utíkám do krytu! Okamžitě sem! Dobrý. Tak ale! Kde, kde? Probuď se, Špek! Držu mu. Sakra. Přebí to. To máme hned, to ví dole. Vážně? Jedet. Berem Broxnu zpátky. Koukejte, kolik je tu krve. Kolik krve je tady. Wow. Strašně super ty zvuky, jak je slyšíš jakože v pozadí. Neser mě.
To ne! Je. Počkej, to nechci přebít. Jsem si vyhodil zbytečně náboje. Běžím do krytu! Neběžíš nikam. Sakra! Tohle je taky jiný. Vylez. Sakra, Thompson. What the fuck? A někde. Brý je mrtvej. V pohodě, v pohodě. Sakra. Hej, vůbec nevidím, kámo. Brý dostal. Možná je mrtvej. Nevidím. Tak, v pohodě, jsem dal. Hlava? Vylez. Ty jsi dostal! Jsou mrtví? Asi jo? Lupara. Nula nábo... Počkej. Tak. Dobrý. Počkej, nebyly tady lékárna někde? Lékárnička, prosím. By náhodou, ne? Pak ne, dobře. Tak lékáren je tady stejně málo jako v originále. Tady nic nevidím. Co podívám ještě sem, teda jestli není třeba... Není to, jak to vypadá. OK. Budu ti věřit. Není tu lékárna. Ale budu ti věřit, že to není tak, jak to vypadá. Tak. Je papírek. Dear Mr. Molero, the following... Vaši pozornost si zasloužil následující zákazník. Proto je potřeba poskytnout vám podrobnější dojem. Několik městských radních a jeden kongresmen vedoucí funkce. OK. OK. Mám tady ještě něco? Peníze? Už mám dvě brokovnice, to není dobrý. Jestli budu utíkat, to vůbec není dobrý, že mám dvě broksny. To je úplně na hovno. Měl štěstí, že se stalo jenom tohle. V hotelu Corleone máme hlášenou střelbu a výbuch. What the f... To nejde, kámo. Podezřelý uniká po střechách. Sejměte ho, než se dostane na ulici. Tak to je úplně změněný. Rip. On se tam zasek. Tak ale umři. Tak tady chcípnu strašně krát. Kde? Pojď. Ne? Já nechci lézt teď, když na mě vidí. Mrtvej. Mrtvej. Ježiši. Jsou tady, kámo. Jsou tady někde, vole. Lékárna.
Výborně. Jste za ním a seberte ho. Tam tři náboje, super. Dostal jsem ho. Je někdo Jesus. Dobrý, žiju. Kde? Tamhle je. Čus, jedna heda. To je ten CSko skill. Tamhle je další za střížkou, tamhle ho viděl. Tamhle ještě. Sakra tak vylez. To je na hovno, že oni přežijou. Tak. A jeden je tamhle za střížkou, už ho vidím. Vykoukni, frére. Tak, good, a nemám náboj. Já potřebuji nějakou normální pistoli. To teď neudělám nic. Můžu. Dobrý, mám náboje v revolveru, jak je to v pohodě. Dobrý, to jsem nečekal, že tam budete úplně. Tam bylo úplně ticho. Tak nic, tak znova. Sakra ty vole. Že trvá tak dlouho? Odkaď začnu, jestli začnu úplně od začátku. Tak kámo, ani nechci úplně od začátku. Dobrý, před lékárnu. To jde. Chci na něm mít všechny lidi. Vylezte za ním a seberte ho. Dobrý. Chci pušku. Kurva. Já vás taky mám. Jo, proklouznu, ale musíš mi dát šanci ještě. Heda? Prdele ty vole. Jsem přesně nechtěl, aby se stalo. Tak teď je nezabiju, nemám náboje. Hlava, dobrý. A teď tamhle ten. Ještě jeden. Je živej. Dobrý, mám broxnu jenom, nic víc. No. Je. Dobrý, mám revolver, je to tvoj. Hlava, dobrý. Tak. Jsem dál, tady není safe bohužel, ale aspoň si seberu náboje a vím, kde jsou. Už. Jsou tady tři. Po dva. Pohodě. Tamhle ještě jeden. Ah, krásně. Hlavičky. To mě vážně dalo hit. Děláš si ze mě prdel. Lékárna? Ne. Tak bohužel. WTF? Přelez to? No. Tečko se, jo, tak já jdu ještě do toho kostela. A jasně, lékárna. Lidi na střechách nikoho nevidí. Zřejmě jsme ho ztratili. Tak, dobrý. Životy. V pořádku. Uteč kostelem. Není problém. Takže já jsem si tu misi jenom asi splet. Možná to jakoby jde za sebou tak, jak by to mělo jít. Jenom jsem byl úplně zmatený. Dobrý. Tak to jsem říkal nepravdnosti. Ale probíhalo to trošku jinak, ta mise. Probíhalo. To jaký zmíněný hodně. Ale tenhle díl asi za sebe dlouho jak debil.
Bez ohledu na to, jak hluboko jsme klesli, můžeme ve smrti najít vykoupení. A William byl hříšník. Ale zároveň byl milujícím synem, starostlivým bratrem a věrným přítelem. A kvůli těmto ctnostem se modlíme, aby jeho duše došla vykoupení. A nyní by několik slov rád pronesl jeden z Billyho nejbližších přátel. Děkuji, otče. Já rád bych jen vyjádřil svou úctu. Billy, nikdy jsem ti to neřekl, ale byl jsi pro mě jako bratr. Ani nespočítám, kolikrát jsi mě zachránil, abych nedostal přes hubu. Ani nevím, jsem... Co tam děláš? To je ten chlap? To je ten, co zabil Billyho! Dobrý, tak to se zvrtlo. Prosím, skončí. Jesus, ale vypadá to tu krásně. Jedna hlava? Nedostal hlavu, škoda. Ježíš. Týpek ho hodil na sebe, to je super. Tamhle je nahoře, Thompson. Zabij Johnnyho. Dobrý, ale teď úplně ne. Sakra, se prostě netrefím. Netrefím se. Já se prostě netrefím. Kámo, a dost. Dobrý, je mrtvej. Tak, co teď? Je tu někdo? Není. Tak já tady nevidím nic. Mohl to celý už dávno skončit. Tak. Jsou na druhé straně? Jo. Nemám náboje. To fusle z dolů. A kurva. Dobrý. Ne. Umři. Tak. Amo, prosím. Ne, ty nemáš. Já nevidím nic. Takhle to v tomhle městě chodí. Tamhle, nahoře na balkóně. Ten schytal krásně. Nevidím. Tak. Aha. Tohle je kostel. Můj taxík. Myslíš, že mě to baví? To už tam nikdo není? A dost? Kamu, v jakým je to úhlu, proč přijít do zdi? Dobrý. Kamu, on je postižený, on je prostě za sloupem a střílí do sloupu. Je mrtvej. Co jsi to provedl? Vražda v domě božím! Byli to zločinci, otče. Zloděj. Násilníci. Vrazi. A Bůh by je přijal, kdyby požádali o odpuštění. Kdo z těchto mužů mohl hledat vykoupení v práci pro chudé? Kdo z nich mohl zachránit byt jediný život? To nikdo z nás, otče. Ty hajzle. Jestli se chceš vyspovídat, máš poslední šanci. Už žádné krve prolití. Je mi líto, otče. Berte to jako akt božské odplaty.
Tím jsme si kvit? Jasně. Prozatím. Za všechny potíže, otče. Nechci vaše krvavé peníze. Jejich jste si vzal. Nevidím v tom žádný rozdíl. Mělo by to stačit na ty díry po kulkách. I vaši mlčenlivost. Až dorazí policajti. Řeknete jim, že střelci mluvili s východním přízvukem. Takže nemohli být odsud z města. Jasný? Nebudu lhát. Ale nebudu říkat vůbec nic. Výborně. Nerad bych se sama musel vracet. Kde skurva byl? Tak jo? Jakmile jsem nakráčel do kostela, jejich lidi mě poznali. A hned mě zase... Teď se samým Xalirimu, tak rychle ještě utečem. Na stejném místě jako těhle. Pojď, musíme jít. A máme splněnou misi. Kurva. Obklíčte kostel, chlapi. Nenechte ho utéct. Jo, tak to je špatný tohle. Nechce trochu pohřebák. Nemyslím si prdel. Ona to má, ne? Můžeme tu klidně hledat další, ale všude jsou policajti. Dobrý, tak tam ani nestínu doběhnu. Kámo, ta hra je docela těžká, co si budeme. Já tady na to umírání nejsem zvyklý. Mě to akorát prodlužuje ty části, už teď to má přes hodinu. Já jsem nechtěl točit takhle dlouho. Kde skurva byl? Jakmile jsem nakráčel do kostela, jejich lidi mě poznali. A teď už to snad půjde. Kde jsou tohle hrozně dlouhá mysl. Jako pojď, musíme jít. Jesus. Odklíčte kostel, chlapi. Nenechte ho utéct. No já nemám náboje. Ty se to nebojíš. Tak, jeden. Kde je další? Nevidím. Tamhle je. Ježiši. Jak se trefuje takhle moc? Dobrý. Další. Dal jsem ho, nebo ne? Kamo, to nejde. Já nemám tolik životů. No, kámo, jak to mám udělat? Nemám rychle prostě běžet do toho pohřebáku a zdrhat? Protože nevidím jiný způsob, jak to takhle rychle udělat. Nevidím. Nevím. Kde skurva byl? Jakmile jsem nakráčel do kostela, jejich lidi mě poznali. Není tady lékár? Kde jsou teď? Na stejném místě jako já to zkusím, já tam rychle naběhnu. Obklíčte kostel, chlapi. Nenechte ho utéct. Dělej. Děláš si prdel. Dělej, vlez tam. Klidně hledat další, ale všude jsou policajti. Jdem, rychle, dobrý, jde to. Debro, jde to. U ní. Dobrý, zdrhám, šlo to. Dnešek rozhodně nevyšel podle představ. Teď hlavně jeď, to rozhodně. Jinak skončíme vzadu. Dobře. Jedu rychle tamhle na tu... kde můžu zničit auto. Vyhlášení, že jsme ho ztratili z očí. Policistům v Oukuru, buďte ostražití. Ať už si v tom bordelu udělal cokoliv, policajti to pěkně nasrali. No já vím. Jo, bylo to škaredý, ale všechno se zvládlo. Všechno? Jo. Všechno. Tak, projedem to tady. A tím uniknem. Good. Už to vzdávaj? Nezdá se mi. To snad povolali všechny cajty ve městě. Tak já prostě zdrhám. Hele, teď mě nevidí. Je pryč,
Vraťte se k hlídkování, dostaneme ho přijít. Jo, tak jsme je setřásli. Už je máme, dobrý. Díky bohu. To bude nějaká doba, než tohle tady vůbec? To mi povídej. Vrátíme se do baru. Můžu. Musíme se uklidnit. Potomhle se budeme muset vypařit na týdny. Ten kněz bude mlčet, o to se neboj. Morello dostal přes frňák. Dobrý. A ty teď s Paulínem máte odsejmutí Gilotyho si na pokoj. Šéf bude mít radost. Tak jo. Dali jsme tu misi, teď už jdeme jenom k Salierimu a to je přes celé město. Výborně. Ale teď to rozjedu, ať jsme tam rychle. To nechci dělat dlouho tu misi. Už teď to trvá strašně dlouho. Zpomalíme, tady je policajt. Pane policajti, jeďte jinam, já potřebuji jet rychle. Ten je furt za mnou, hrozně blízko. To vůbec nelíbí. Já to radši nebudu riskovat. On je fakt přímo za mnou. A vezem, kámo, ten pohřebák vypadá docela brutálně. Hustý auto. Pozor. Pozor. Tak teď to zrychlíme trošku, tady stojí policajt. Kámo, to oni jsou všude tady ty policajti, ale strašně moc jich je. Tak. Tak vypnu omezovač, uhníženo. Ale ten pohřebák se třeba ovládá líp, než to předchozí auto v tom dešti. Ale zas byl dešť. Možná pohřebák v dešti by se taky ovládal docela blbě. Ale tak, to nevím ještě. To můžu zjistit třeba pak ve volné jízdě, nebo v extrémní jízdě. No nic, jdem rychle, za chvilku jsme tam. Už jsme kousek. Žádnej policajt, tak to no, tady je. Ale tady to stejně musím odpočít. Co znamená, že ten policajt má vyprostřed jakoby... Že není vyplněný. Teď už je vyplněný, to je divný. Nevím, co to znamená. Možná jako, že mě nevidí, nebo něco takového. Netuším. Ale rozjedem to, tady už tam budem. Tak. Za malý okamžik jsme u pana Salieriho. A máme pohřební auto, bude spokojen, podle mě. Tak, jsme tu. Pozor. To jako toužíš po smrti? Přesně tak. Tak, jsme tady. Brrr. Ještě jednou díky, Same. O to. Už jsem myslel, že natáhnu bačkory. Ty bys pro mě udělal to samý. Nice. Já vím, ale když se ocneš takhle blízko smrti, bože. To mi povídej. Hlavně na to nemysli. Jestli ti mám Může? Něco poradit, nikdy na nic nemysli. OK. Splněno. Máme splněnou misi kněz. Kapitola dokončena. Tak se podíváme, co máme za další intermezzo. A tady u tohoto vypneme po cutscéně. Kriste, pane Tommy. Když se mi tu doznává, tak přestřelce v kostele. A to ještě nejsme u nejhoršího. Víte, že bych vás klidně mohl sebrat a strčit do lochu, kde prožijete i důchod? Možná. Pokud vám to soud uvěří. A nedozvíte se, jak to bylo s Morelem. Omlouvám se za zdržení, pánové. Zrovna mi začala šichta. Co si dáte? Dvakrát obědové menu. A další kafe. Nebo víte co? Přineste nám celou konvici. Tak fajn, došli jsme už docela daleko. A co se rozpoutalo po tom kostele? To je právě zvláštní. Vlastně se nestalo vůbec nic. Vždycky jsem měl za to, že Salieri někoho uplatil, protože se to neobjevilo ani v novinách. Jenže jsme museli na pár měsíců zmizet. Policajti nám chodili do baru, jen aby nám ukázali, že jsme pod dohledem. A Frank zjistil, že Morello pomáhá Gilotymu se znovu zvolením, jen aby mohl jít po Donovi. Získali jsme nějaký Morelovy účetní knihy. Ve 33. se mu vedlo skvěle. Ten Schmidt věděl, že krvácíme dřív než my. Drželi jsme se při zdi a on nám zatím postupně přebíral kšefty. Nejdřív nenápadně. Tu a tam zmizelo pár autáků. Nejlepší člověk si dal na kuráž a sjel z mostu. Jeden z pravidelných zákazníků zavřel krám a zmizel na venkov. A to vám nic nedošlo? Mně ne. Paulí možná něco tušil. Ale i s policajtama za zadkem a čím dál drzejším Morelem jsme pořád vydělávali slušný prachy. A když chtěl být Don hlavně nenápadnej, tak jsme krom chlastu a nějaký zábavy neměli co dělat. A kdykoliv jsem zašel do Salieriho baru, byla tam Sára.
Takže to byl dobrý rok. Dokud Frank... Coletti, Donův konsiliéry? Jo, přesně ten. Postavil mě do latě. Vlastně nás všechny. Ve městě se o vás začalo moc mluvit. Jo, včera jsme se trochu porvali, ale o nic nešlo. Hospodské rvačky mě nezajímají. Jak to vypadá, když přijdeš do klubu a všem kupuješ pití? Vždyť ty prachy musíme nějak utratit. Tak je prosázej na dráze. Nebo vyveď holku za kulturou, nebo je invest. To se mám stát nějakým žralokem z Wall Streetu? Nebuď drzý, Tome. Snažím se ti vysvětlit, jak se věci mají a jak se nenechat semlít. Měl jsi někdy psa? Jasně. Malýho podvraťáka. Když mi bylo 9, předtím, než jsem přišel ze Sicílie, měl jsem nádhernou fenu sicilského chrta. Měla úžasnou srst. Rychlejší fenu bys nenašel. Tak jsem potkal Dona. Začali jsme spolu dělat závody. A sázeli jsme na ní drobáky a patrony. Nenašel se pes, který by jí předběhl. Nikdy neprohrávala. Až jednoho dne ano. Přišli jsme jen o kapesní nůž, ale Dona jsem nikdy neviděl tak vytočeného. Dostihlo jí stáří? Ne. Zabřezla. Začala hárat, utekla ze dvora a vystřídal se na ní každý pes ve městě. Jsi jako ona, Tome. Kdykoliv máváš penězí v baru, jsi jako ta hárající čuba a všichni okolo s tebou chtějí vymrdat. A jakmile vymrdají, jsi nám k ničemu. Rozumíme si. Vyjádřil ses jasně. Výborně. Musíš myslet na svou kariéru. Hele, Pauli už je sice na vrcholu, ale na řízení nemá vůbec žádný buňky. Sam je loajální, ale nemá žádnou vizi. Ale ty, Tome, ty bys mohl tohle město jednou řídit. To mě těší, Franku. A co se stalo s tou Fenkou? Do ní chtěl utopit. Zlomil se mu nos. Tady si vystoupím. Pozdravuj ode mě Sáru. Tenkrát měl všechno na starosti Frank. Plány, rozkazy, prachy. Volal kdykoliv, ve dne i v noci. Tommy. Frank říkal, že na něj máš počkat vzadu v garáži. Asi pro tebe má kšeft. Tak, výlet do přírody se necháme na příště, protože už teď to má hodinu 14 minut. Možná se to malinko sestřel, aby to nebylo tak dlouhý. Ale tohle je asi nejdelší pár za tím, co jsem natáčel, takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video, pokud jste to dokoukali až sem, napište do komentářů třeba výborně, Adame, skvělá práce. To je všechno. Tak jo, my se uvidíme příště, nezapomeňte čeknout G2, kde si můžete koupit velmi levnou elektroniku za velmi levný peníze a díky za zhlídnutí a za like. Pa, pa, pa.